Čau lidi, máte tady druhý díl Road to Champion. Mimo kameru jsem dal ve verzi Attack Legendary 1, je to Attack Legendary 2. A dneska se budeme snažit dát Championa. To by šlo, by se mohlo dát. Dávejte lajky, odběry a komenty, jestli chcete víc takovýchhle videí. Tam je Ronaldo. Pojď do rogu. Pojď, sundej ho. Ne, rádi. Zambo. Zola. Hezky. A pojď Ronaldo. Pojď. Messi. Neposer to. Ne. Sundej ho, dělej. Hezky. Pirlo. Zambo. Kajt. Messi běží. Pojď. Sám. Předběhni ho. A Ronaldo. Ty kráso. Pojď ještě. Pojď. Garcia. Ne. Golman. Ronaldo. Messi. Zola. Ronaldo. Messi. Ronaldo. A pojď. Ronaldo. Jdi tam, běž tam. Dělej. Dej to go. Nice. Je tam go. Fakt těžký. To nezdá. Zambo. Zola. Ronaldo, Messi. Jorgu. Pojď, sundej ho. A tak nic. Krásný jo. Sundej. Hezky. 2-1. Messi. A napište do komentáře, jestli se někdy dali čempiona. Je jedno v čem, jestli hetovárka verze taká nebo manažer modu. Je to do komentářů, to mě zajímá. Messi, Ronaldo, Zola, Bradley, Zola, Ronaldo a pojď tam. Dělej, pojď, sundej ho. Ať spadne, dělej. Hezky. A Ronaldo, pojď, vynesa. Ty kráso. Jaký gol. Tak ty krás. Hezky Ronaldo. Ty vole. Jaký gol. Zola, Messi, Ronaldo, Messi, Ronaldo, ty kráso. To je pak dobře. Ronaldo, ty vole. Bradley. Pojď Bradley. Ne, sundej to. Někdo sundejte. Ty kráso. Pojď Messi. Zola. A pojď sám. Dělej, nebo zase. Dobrý, auty. Máme auty. Jdeme. Ne, nejdeme, já jsem to podělal. Sundejte ho někdo. Hezky. Pirlo, Ronaldo. Zola. Messi. Střílej. Gol. Další gol, hele, jestli to dneska vyhraju, tak to bude fakt dobrý. Proč vysmívá? By neměl. Když to prohraje. Ale sice trapný gol, ale je to gol. Spočítá. Drgu? Ne, ubraň ho. Hazard, ne, dobrý. A tak už nic. Tak tohle je pro dnešní video všechno. Dávajte lajky, odběry, jestli chcete další část. Čau.